Dneska tak v GTA 5 se pokusíme tímhle s tím autem vyjet Mount Chiliad. Minulý video, kdy jsme vyjížděli Mount Chiliad s tím nejlevnějším autem v GTA se vám líbil, tak tady dneska máme pokračování a sami jste napsali do komentářů, s čím bych ho měl vyjet. Dinka Veto Modern. Jo, hele, normálně podle mě se s tím jezdí motokáry, jo. Přiznám se, nejsem si jistý, jestli to je dělaný jako na nějaký offroad core na nejvyšší horu v GTAčku. Ale jako správný tuneři si vezmeme fialovou barvu. Stojí milion. Za tohle to chcete po mně $1 000 000. Pane bože. Jinak pokud byste chtěli nějaký challenge nebo další videa prostě z GTAčka, tak mi to určitě napište do komentářů. Dejte na tohle video like a kdo tady nemá ještě odběr na mém herním kanále, dejte ho, vycházejí tady videa každou středu a pátek. O ano, to je ono. Jo, počkej, já myslím, že to bude elektro. Mně nedošlo, že to má motor. Top, tak pozor, ale tak to je ale jiné žihadlo. Ok, počkej, ale to jede docela rychle. To je docela rychle, jakoby... Jediný problém bude na ten offroad, že to samozřejmě, že ty kola nemají žádný vzorek, jo. Takže toho se trošku bojím, že jako takhle na silnici na asfalt, tak to je jako ready, to je jako na to dělaný. Lamare, nezajímáš mě teďka. Ale jako na ostatní, jako na offroady, tak ježiši, ale to ani nebylo tady ten chodník. Pojďme tady zajet do tuning shopu a vytunit to tady v Los Santos Customs. Tak, tady, ježiši. Dobrý, všechno v pohodě. Armor nechcem. Brakes, dáme na max. Engine, jasně, že chcem ten nejlepší. Engine block. O, já ho můžu vylepšit normálně. Počkej. Chcem to udělat. Asi jo, asi to chcem. Jako dáme to ale na secondary barvu. Wavefuk, počkej, tak já chci nějaký pořádný dlouhý wavefuk. Že to je nejdelší wavefuk, tam jako nejde. Já jsem čekal, že tady bude nějaký obří wavefuk. Tak to je trapný. Takhle, nemůžu si stěžovat. Dá se s tím něco tunit. Počkej, abych dal asi tenhle stand. Tak. Horn, počkej, sledujte. Tohle je správný klaxon pro tohle auto, jo? To je správný klaxon. Ježíš, já to můžu ještě normálně nalepit, nálepky na to dát. Počkej, tak možná, uvidíme, nálepky, když dáme nakonec, jo? Uvidíme. Hele, pedály. Počkej, tyhle si poslední se mě líbit. A zase bych je dal zase chromový, nějaký jako prostě dark chrom. Chrom jako chrom, ne? Jo, tak to funguje. Steering wheel, já tady můžu ještě změnit volant, tak to je skvělý. A oni jsou dost podobný jako všichni, jo. Turbo, let's go, já si že chci turbo. Takže poslední věc, co nám tady zbývá, tak je barvu, vybrat barvu, či chromový. Počkejte, já mám nápad. O, ano, to je ono. Yes, pane bože. O, ano. Ježíš, tak to je skvělý. Ten motor. Jo, tady sedačku, počkej, tak tu dáme nějakou jinou, to bychom mohli. Jakou barvu dáme sedačky? Bílou. Bílá je docela dobře, ne? Miluju to, tohle to chci reálně, jako, to chci prostě v realitě mít. Zlatou motokáru. To je skvělý, počkej, jak to zní na skvál? Furt stejně. OK. Turbo šlehá ještě plameny. Počkej. Tak, teď už nám jenom zbývá se přepravit a dostat přímo sem. Jdeme na to. Jsem fakt zvědavý na ten offroad, jak se tomu podaří. Počkej, tady nějaký zatáčky pořádný, aha, bez problému. Aha, ježiši, to je skvělý, to je skvělý. Ježiši! Aha, tady byl první hrbol a koukejte, jak jsem dopadl, no. Ale ještě vlastně, že tady mám ty chrániče, tohle auto je vlastně dělaný, že jo, ty motokáry jsou vlastně dělaný na to a počítá se s tím, že to občas někde jako pošlu, takže to je v pohodě. To je v pohodě, tím pádem bychom jako si nemuseli zničit auto a teoreticky ve finále je takový jako nezničitelný auto tohleto, ne? Protože asi jako kdybych na něj hodil C4, tak asi vybouchne. Ale jinak, když takhle narazím, tak se mu vlastně jako nic nestane. To je super. Hele, zkusíme to, tady bude zkrátka taková, tady to můžu vzít pro mě, tak uvidíme. Uvidíme, jak si povede na offroadu tady, počkej, tak. Kaš. Aha, počkej, ježiši. Dobře, zatím v pohodě. Já jsem zatočil špatně, sakra. A, čekajte, tady musím trošku. Jo, trošku přes kytky, je docela vtipný, jak ty kytky jsou, ježiši, jak ty kytky jsou větší než já, to je docela vtipný. A vydáváme se směr Mount Chiliad, tamhle už tě vidím, nazdar. Já se bojím jen fakt, aby jsme na tom Mount Chiliadu nedopadli, takže tam budeme hrabat na jednom místě a nikam se nedostaneme, že jako to, podle mě bude to jako challenge to vyjet, ale podle mě se to bude dát, doufám. Fakt doufám, jinak bych tohle video dělal zbytečně, to se mi nelíbí. Já prostě říkám vám, že tohle vozítko dostanu na Mount Chiliad, ať to stojí, co to stojí. Tak hele, už 3 míle a měli bychom tam být úplně nahoře. To znamená, že za chvíli začne už prašná cesta a začne cesta ne úplně příznivá pro tohle vozítko. Co si budem? Dobré, ježiši. Viděli jste, jak se mi seklo jeden do kolo, tak a hned mě to poslal do driftu pryč a už jsem to nemohl vládat. To bude fakt zajímavý. Ale je to fakt zábava v tom, jako to řídit. Já bych normálně mohl tady jako i bez kamery, kdybych nenatáčel, tak prostě jsem tady schopný tak hodinu se tady jen tak projíždět. Wow. Opatrně, nechceme to poslat tady někde do škarpy, protože samozřejmě, když o tohle auto přijdem, tak to znamená, že jsem challenge nesplnil a... OK,
OK, dobře, to jsem nečekal. Samozřejmě nechci o tohle auto přijít. Chci tuhle challenge splnit, to znamená, podle mě o tohle auto můžu přijít, takže buď vybouchne, anebo ho pošlu někde do vody. Jo, podle mě moc jako jiných variant tady není. Tak hele, už najíždíme oficiálně na Mount Chiliad cestu. Ty, jak tady jsou hrboly odjetý, jako vyjetý. No, aha, OK. Jak jsou vyjetý tady ty hrboly od těch aut, tak prostě cítíte fakt každý hrbol, to je fakt divný. Ježiši, ale plavu na tom. Dobře, počkej, tak tady to teďka můžeme rozjet, tady ještě asfalt. Světla to asi nemá úplně, co? Počkej, first person, ježiši. To je jak kdybych normálně jezdil bez auta. Jak kdybych jezdil po zadku úplně. Tak. Zdravím. Nevíte, kudy na Mount Chiliad? Ne? Ta, doprava. Dobře, díky Joši. Tak počkej, ale tak tohle to. Ono sice to jako jede, ale ta ovladatelnost je fakt strašná. Můj bože. Ježiši. Je. Já fakt nechci spadnout, jako, fakt ne. Ale to auto vypadá, že teďka jako nějak nejede, nebo ta motokár, to ani není auto. Že prostě jako nejede a pak jako dostane kick podle od toho turba a totálně úplně ztrácí ovladatelnost. Jedem. Bez problému. Aha. Ježiši, proč to nezatočilo? No to ne, počkej, co mám dělat teďka? O ne! Počkej, ježiši, počkej, tak když to vezmu, hele, počkej, když to vezmu tady po této straně a pak rychle zatočím doleva. Aha, tohle to vyjede všechno. Ježíš, to je skvělý. Super, ne, počkej, možná jsem to zakřik. No tak, i pěšky bych byl rychlejší, ale to nevadí, to jedu furt. Furt se pohybuju. Do prčit, já si připadám jak na nějaký kriplkáře, na nějaký elektrický, co to je? Aha. Dobrý, přes ručku jsem to rozjel bez problému. Dobrý, ještě, že to mě napadlo. Tak, tady, super. Další zatáčka, další, Mount Chiliad byl dělaný pro motokáry, vám říkám. Normálně uspořádat tady v onlineu nějaký motokárový závod, tak by byla extrémní zábava. To by bylo fakt jako dobrý. Za chvíli nás čeká taková nepříjemná pasáž, kde jako máme jen úzkou silnici a okolo nás vůbec nic není. Takže tam nesmíme vypadnout, tam nesmíme dostat žádný drift, protože tam pokud dostaneme drift, tak to je jako konečná. Počkej, nebo už jsme tam. Ne, teď nás tady čeká ta lecta. No ano, tak pojď. Ježiš, tam jsou lidi. Pardon, já nechtěl, já jenom youtuber, dobře, tak, v pohodě, všechno úplně krásně, nezakřiknu to ještě do poslední chvíle, tak, teď to tady už v oběd, hele, we are here, zvládli jsme to, ježiši, kdybych se už teď tady vysekal, tak já už nevím, co bych dělal, já bych se tady rozbrečel na kameru, tak, yes, let's go, nazdar. Nazdar ženský, máme to, zagumujeme to tady, no jo, aha, jaký flex tady, počkej, poslední věc, co zkusím, vyskočit tamhle na tu, počkej, já jsem se seknul, ne, no tak, počkej, můžu dozadu, to je fajn, no tak, hej, normálně, hej, aha. Dobře, tak, to se nepovedlo, ale jsme na Mount Chiliadu, zvládli jsme to, vydejte like a odběr a jo, já se nějak pokusím dostat dolů.